Kingston upon Hull je přímořské město vybudované na přepravním a cestovním průmyslu. Město charakterizují jeho přátelští obyvatelé a bohatá kultura. Ale v roce 2003 tu došlo k tragédii, která otřásla jednou rodinou a zanechala detektivy v šoku a zhnusené. Orchard Park, klidné předměstí Kingston upon Hull a domov Raye a Wandy Moranových a jejich dětí Johna a Rachel. Starostliví Moranovi si pro své děti přáli vždy to nejlepší. 21letá Rachel byla maminčina životní radost. Byla nejmladší v rodině a my byli starší rodiče. Bylo mi skoro 40, když se narodila. Nechali jsme ji, aby nás svým způsobem rozmazlovala. Měli jsme pocit, že se děje něco hrozného a museli jsme se tím naplno zabývat od samého začátku. Makes you feel alright. I don't care too much for money. Money can buy me love. Словами архиепископа Феофана. Он говорит, я не буду говорить вам на основании. Ale v roce 2003 tu došlo k tragédii, která otřásla jednou rodinou a zanechala detektivy v šoku a zhnusené. Měli jsme pocit, že se děje něco hrozného a museli jsme se tím naplno zabývat od samého začátku. Na začátku nového roku 2003 se sen jedné rodiny změnil v noční můru. V noci jsem měla divný pocit. Seděla jsem tam tak sama. Nedokážu to popsat, ale měla jsem strach, že se stalo to nejhorší.